A další naprosto iracionální věc, která mě strašně vytáčí, je duben. Já nevím. To je gól. Kámo, úplně out of nowhere. Kámo, ty můžeš vymyslet takový věci, co tě... Kámo, máš neomezeno možností prostě. Ale stále tě duben a mravenci, kámo. Kámo, co kdy komu udělal duben? Kámo, olej, mravenci a duben. To je pecka, no. Na Vánoce, to už je leden, takže měsíc po streamování. A vtedy si vyzeral velmi dobře. Tak díknu. Joink? Tamhle je strašně moc peněz. Davide, skoč tam. Podívej se dolů, podívej se dolů. Tam jsou špichy, ale no. Trefneme. Ne! Nechtěl. Já jsem se debil a spadl jsem za tebou, WTF. Rozbej 100 kaktusů, to jako seriózně? No já, a to ti bude chvíli trvat. To tady jsou kaktusy? Tomu. A kde jsou? Třeba zhruba? Kámo, seš v Mexiku, všude. No ale tady, já jsem kámo nenašel jediný kaktus ještě. Gross Country, kámo, dostala jsem... Tohle je kaktus třeba? Aha, kaktus, let's go. Další kaktus. Já nevím, co s tebou, Petře, prostě. Ale ty dře... ty máš pořád nějaký problém, ty vole. Ale já chápu, že je v ní nenávist. Já to chápu. Prostě když žiješ v Brně, tak v tobě ta nenávist prostě je. Jak může být někdo v zemi třetího světa šťasten? Já to chápu. Já to je naprosto pochopitelný, že jo? On brečí. Ne. Ne, spěhaňu, pojď sem. Pojď sem. To bude dobrý, bráško. Dobrý. Tak. Teď jsem ti zamazal hubu. Se omlouvám. Tak, ještě jednou pojď. No, dobrý. Hodnej spráťa, jo? Tak. A pokračuj. Tvoj. Co tam děláš, Terko? Proč si bereš foťák? Co? Pěkný, no. Pěkný, no. Vzal mi foťák. Cuky. Ale Blade je starší, vole, to tomu to dojedá. Prosím, mě přidal někdo s jménem Blady nemá vlasy. Jseš slepej, ty p***, vole. Co to mám asi na hlavě, vole. On má vlasy, ale světlý, kámo. Kámo, Blade má stejně IQ jak vlasů. Dobré, pochodej, no. Tady jsme byli, ne? Hele, tady je praso z***. A tohle pátku jste použil někdo předtím? To je sarkofág. Wow, zahul si. A podle mě, něco vyleze, se tam docela bojím. Ty p***. Mě má ale m***. Ježí. Nic, a teď se tam. Už spadla ti baterka. Ty p***. Ty vole. A kdyby se nasadil ty full protection 4, ne, kámo, zkušil bych na morču. No to by mě p***lo se, ty. To by byla taktika jak bomba, to jiný musíme zkusit. Tak! Stromečky už taky... To lobotomové. Ale já jsem ani jednou nezabil! Ne. Já jsem fakt ani jednou nezabil! To je mi na p***. Ach, jo, kámo. Tohle chlazení, kámo, je to... Pardon. Kámo, tohle chlazení. Pěkně. To mám radost. Jo, moment. Jdeme zkusit safe. Jsem se teď všiml, že mám safe. Jdeme ho zkusit, jestli se nám tady povede. Protože zatím se mi ještě nepovede, jako mimochodem. Tak to, ale hoď tu slep. To je... Já jsem na to přišel. Ty vole, Berka se hodně teďka propad během jednoho kola, ale tak to je chyba, když necháváš vole vormy u sebe, no. Ty p***. Kámo, mega.
mega jsem dostal. Ty jsi dostal strašně, to se mi já ti až omlouvám. Pam param pam param pam param pam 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 pam. Ono to vypadá jako kamarádská díra, do které můžete jako naprosto bez smutku zajet. A najednou, vole, se z té díry normálně ukáže hromada sr... Marko, umři. A můžeme zase restartovat? No hele. To si děláš prdel. Ty vole, okej. Okay. Ne, sorry Marko, to jako mi. Nebylo to jako účelem, no. Ne, vůbec. Starte doby a super záhadu a zápletku. Doporučuju všem fanouškům pořád. Holky, můžete se prosím vás oblíkat, ty vole. Fakt, jsem se zase normálně lek. Můžou se ty ženský normálně oblíkat do normálních oblečení? Ježiš! Fakt, ty vole. Se ten člověk snaží streamovat a všude kozy tamhle. To je normálně fakt pain s váma tohle. Ježiš. Pojďme dál, podel právě zdvíhala. Ty páky jsme ještě nevyřešili, no? Víte, co bych končil, kdyby tohle to udělalo smrt? To bych tu hru odinstaloval. Jestli mi tohle udělá smrt, že jsem se jednou jedinkrát dostal za všechny ty rany, teďko, tak to jdi do p***. God Gamer from Dice Alone, španělský streamer, hraje na kytaru hry od Riotu. Riot Partner bude hrát na festivale v Koreji, bude tancovat s KDA. Já vám už říkal, rád bych to řekl i teď. Až si pamatuju, že mě sdílel na svůj Facebook, pak jsem s ním zahrál Minecraft a my jsme se s Mentem pak jako vídali sem tam, ale nekamarádili jsme se nebo tak, viděli jsme, že oba tvoříme jiný content. A pak jsme se někde potkali a pamatuju si, že jsem mu řekl, je to fakt ty vole 2 roky zpátky, kdy jsem řekl, hele, vím, že jako se nějak nebavíme Mente nebo tak, ale chci, abys věděl, že ti nezapomenu, že jsi mě sdílel. A nezapomenu to, že mě Ment v té době jako sdílel. A samozřejmě bylo na mě, jestli ty diváky udržím, ale řekl jsem mu to a myslím si, že byl rád, že jsem to řekl, že si toho váží a jsem rád, že jsem mu to řekl, protože já tohle nezapomínám a jo, možná zapomenu někoho, je to možný, ale to Menta si pamatuju, že se mnou zahrál Minecraft a byla to prdel. Vůbec jsme, já jsem od toho ani nic jako nečekal nic, bylo to úplně v klídečku. Co to k***a jedu chleba? Co? A je Lost, ta tvoje spolujezdkyně? Zafedlňu, fuuu! Mám mu zatancovat? Počkej! Počkej! Kámo, to je jak ve filmu.